Takže jo, se teď vítám z dnešního videa, dnešní video tady dohráme, tady je to geometrie dashboard až do konce, takže se učte, mám tady úplně všechny, mám to na mod samozřejmě, takže si dáme asi ten, nevím co to je, tuto si prostě dáme takový random, tuten taky random, random, a jdeme na toto celý dohrát znova, kdy už to mám, já jsem to ještě nikdy nehrál, ale už jsem to hrál někdy v budoucnosti před 2 rokama, takže se dám. Thank you.
Takže lidi, dnes vám moje video líbilo, maximálně jsem dal nějaký na 3 pokusy a to je maximální, jo, takže toto prostě bylo easy, tady ta hra dáme. Jiný dejte 7 lajků pro další díl a nějaký ty jiný mapy řekněte do komentářů, tak čus.